úspěšní lidi. Top 10 fejky, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou triků, které vám pomohou s ranním stáváním. Jako je pustit na sebe světlo. Zatímco večer nám světlo z mobilních telefonů nebo obrazovky narušuje biorytmus usínání, ráno naopak při vstávání pomůže. Nemusí jít jen o vycházející sluníčko, které v potřebný okamžik zasvítí na vaši postel. Hlavní je vystavit se co nejdříve po probuzení světlu obecně. Takže rozcvičte si, jak to jen jde. Budík nikdy neodkládejte, abyste si ještě 10-15 minut přispali. To naopak unavuje a vstát z postele je následně těžší. Ideální je dát si budík daleko od postele, abyste museli vstát, když ho budete chtít vypnout a pak vyrazit mimo rozsah postele. Místo šokujícího ranního drnčení budíku v nastavenou dobu pak zkuste budík spárovat s aplikací a vaším spánkovým cyklem. To vás dokáže vzbudit v ten nejideálnější čas, kdy nejste v té nejhlubší snové fázi, i když to bude třeba o 10 minut dřív, a vyberte si i správný zvuk, který se bude hlasitostí pomalu stupňovat. Může to být zesilující zpěv ptáků, ševlení moře nebo oblíbená zesilující se píseň. Vaše tělo tak nedostane budící šok. Studená voda ve sprše nebo alespoň když si oplachujete v koupelně obličej zní sice jako horor, ale zabírá. Nemusíte na sebe ledovku cákat hned, ale postupně na intenzitě teplé ubírejte a studenou sprchovací fázi nechte třeba na poslední minutu sprchování. Jasně, že nejdřív můžete zkusit dobu kratší a postupem času ji prodlužovat. Snídaně. Fakt tu energii budete potřebovat. Hodně se napít, zkusit kafe, anebo ještě líp půl litr černého čaje. I ten dokáže nabudit. Jestli ovšem pijete jenom kafe, určitě k němu nezapomeňte na pořádnou sklenici vody a něco na zakousnutí. Těšte se, mějte důvod ke vstávání. Pokud budete mít dopředu připravenou činnost, kterou musíte udělat a která vás baví, pomůže to. Stejně jako se můžete těšit i na dobrou snídani, hru, kterou si ten den chcete zahrát, nebo schůzku, kterou v ten den máte. Naopak na pekla, která vás čekají, určitě nemyslete. Mozek má tendence být ráno pesimističtější a tím pádem věci, na které se netěšíte, zveličuje a přivádí hned ráno ke stresu. Stejně tak hlavně po ránu určitě nemyslete na smutné a špatné věci, které se vám staly. Tak máte taky nějaký trik, jak se probudit? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!